čekal jsem nějakou střelbu do sebe nebo tak a nakonec mi tam jenom držel pod krčkem. A příště teda zkusím Leo Approach. Je to k zamyšlení, to je divný, opravdu divný. Ty píšeš dopis. Hele, otevři mi. How are we doing? Otevři mi pokto, zadní ty dveře, já ho vyhodím. Okay. What's Leo up to? Sleeping. About time to wake him up then. Yeah. Are you okay, Vincent? Jako u mě v té yeah. grafice to chvíli vypadalo, jako by jsme byli spíš po norce, no. Yeah, I'm fine. Je tam, já vidím jako mlhu všude, nebo co to je. Mm. Leo, what? Yeah, were they yet? Yeah. Musíme vyskočit, brácho. Tak ne. Hoši, budete platit $4000, vole. Za spamování černých obličejů. A počkej, teď nás bude beta pilotka. Oh. A nemyslím to vojebe jako vojebe, ale jako vojebe. Počkej, všichni jsou mrtví, ne? Jo, ta černoška není ještě. Jak nás bonzla. S tím to bych si to šel vyřídit. Že my nevíme, že nás bonzla. Možná už trošku tušíme. Tady. Ty svině. Myslíš, že to fakt byla ono? No nevím, tak stojí tam jak paní... Nebo se dobrovolně necháme zatknout. Svině. Dobrý den, pracuji pro FBI. Děkuji, že jste zničili nepřátelský mexický kartel. Everybody stand down. Tady si myslíš, že já pracuji pro policii celou dobu. Svině. A nebo ty. Asi nemyslím. No, tohle vypadlo. Ty vole. A nebo oba. Jo, já pro námořní vyšetřovací službu a ty pro Acta X, že? Hej. Here you go. Good job, Vincent. Čuráku, zasranej. Hovno! Svině, skurvená seš. No to... What? Prdele. What? Já jsem fakt polda. Jsi ta největší svině, kterou jsem kdy v životě potkal. Proto tam nebyl flashback s tím mým bráchu. Žádnej nebyl. A tohle je tvůj flashback, ne tohle? To byl tvůj brácha, se vsadím. Ten, co drží ten kufr. Tě černej, ne? Jo, není. Není. A to je jaký Mexikánec. Já to zrovna pozoroval, ty krávo! Balíček předán. Opakuji, balíček předán. So there. Count it. Looks about right. Yeah, of course it is. You can always trust me. Detektiv Vincent. NIPD. Takže roleplaying, já jsem fakt hral za policajta, ideální. Za čuráka. A však se neboj, já tě nechám odejít. A jo? A asi budeš mít pravdu. Minimálně to bude můj parťák, když ne bratr. Dobrý večer. Čau, anonyme. What the fuck are you doing? Shit! Shots fired! Shots fired! Go, go, go! Secure the area! Move in!
A já jsem byl bezvědomý, já jsem myslel, že jsem takový kripl a nepoznal jsem tě. No vidíš, tak jsem ti nelhal. Čau, komunista. Upřímně doufám, že tě ta žena pošle do prdele. You're in big trouble, you understand? To dítě je moje. Where's the Black Orlov? What are you deaf? Well, you think you're funny, don't you? Well, you think you can just go and sell it on a street corner? What are you, stupid? Are you that stupid? It's all gonna rain down on you hard. You got it? S tím knírem vypadám divně. No, jaký idiot, který seš? He's not gonna say a word. Yeah. Ale tak jako dobrý, no, dokonce hry jsi netušil, že to... Ale už chápu, proč jsem tě chtěl zachránit v tom vězení, pořád jsem tě měl zachraňovat. James, if you want Harvey and the Black Orlov, this is the only way. Just put me in a cell next to him. Mm-mm. You're too close to this, Vincent. You better sit this one out. Gary was my brother. My flesh and blood. And he's dead because of me. I put him in that situation. I need to do this, and you know it. Just make it happen, James. You're under arrest, Leo. It's over. Oh shit. Už mám připravené úhle prsty na klávesnici, kam běžím. Přesně tak. Přesně tak. Nestřílejte! Oh, proč se otáčím, vole? Já nemůžu nic dělat. Pojď si pokecat, o tom. Levý tlačítko, levý tlačítko. Nemusíš to dělat. Můžeme spolu na kánoj a zase sjíždět tu řeku jako za starých časů. Já ti budu dělat šoféra, jako vážně. Já nebudu. Teď už jsem mohl být 4x mrtvý. To jako jo, no. Teď zjistíme, že to byl plán uvnitř plánu a my jsme vlastně... Možná ne. I know you're angry. Angry? You haven't seen me angry yet, you backstabbing pig! Please! Čum na cestu, ty vole! Shut up! Just shut the fuck up! No máš říct... Stop the car. Tohle je hrozný! Leo, please. This is insane. No ty říct! Já jsem v tramu konverzaci. A Víra tohle slyšel. You have nothing to say to me. You're nothing to me. Hlavně říct! I'm really sorry for everything. Please stop the car. Sorry? You're sorry, huh? Hlavně říct! To je proti směru, ty vole! Já jsem ten, kdo řídí? It's over. The entire police force is after you. There's no way out of this. I swear, Vincent, one more word and I'll put a bullet right through your forehead! Vše nasrané, ty vole. Už ho nemůžu moc nasírat, ty vole. Měl jsi jediný úkol. Řídit. Jo, řídit to v kacéně, vole, jako. A to výborně. Mizím odsaď. Tak už budeme muset spolupracovat. Jo. Hovno! To se naplnilo. Jsme ve stejném autě. To moje se naplnilo dřív. Vidíš ten podvodní svět? Já tam vidím. Spíš ten člun jsem tam viděl. Aha. Počkej na mě! Svesmí se sebou! Počkej! Jebo! Fuck! Já nechci lak. Ty vole.
to je propojený, ty vole. Utíká nám. To, co tam stalo? Jdeme po tobě s choprem, ty vole. Mám mířit na motor. Hele, já se omlouvám, ještě trefím, jo. Není nic osobního. To mám trefit s MP5, bro. Míř na motor, vole. Krávo, tak pojď blíž. Jako, řeknu ti, že se s tím neujíbá zrovna. Já to vidím, teď jsem trefil tebe snad. Já nemusím mířit na motor, si do té lodě můžu to jebat. Nazdar. To je super, ale ty mě tu loď zničíš, vole, jenom v té kacce. Jo, jo, co to chtěl, že jste měli konečně nábojů, ty vole. Co děláš ty krav... Jo, je vlak. A to teď ti nedělám žádný damage. My jsme kamarádi. Jenom spavný prostě čurák, mám roupu od začátku roupu. Akorát, že já jsem na straně zákona a on utíká. Ta hra je luxusní, sice s vracem čekal, ale ne teda takovejhle, popravdě. To se prvému o ten shooter na konci. Já jsem taky čekal jako nějaký, že jsme fakt oba hajzlové, než jsme policajti. To mě napadlo až ke konci, jak šel k nám pomaličku, že jo, tam to jako to bylo vidět, že něco je špatně. Ale furt čekám, nebudu mít tu možnost jako nechat ho jít. Ale v rámci příběhu prostě, leave him, let him go. Že mě nic neudělal, že? A je to jenom zlodějček diamantů. Někde si budeš rád za ženskou teď. Tak já beru ženskou. Ne, ty ji zabiješ. Nezabíjej ji. Uděláš to těžší, zatím si nikoho nezabil, rozumíš? Jenom půlku Mexika. No, ty se nepočítaj. On je prostě hodnej, ten Leo, tyjo. Nechce nikomu ublížit, teda mě asi bude chtít zabít, protože jsem ho zradil. No, jasný, no. Něco je špatně spolu na straně zákona? Tyjo. Please stop this. How does it feel to stab someone in the back? I know you're disappointed, but Harvey killed my brother. I had no choice. I can't fucking believe this. I'll talk to the captain. We'll reduce your sentence. My sentence? You're a dead man, you piece of shit. What about your son, Alex? Shut the fuck up. Don't you mention his name. You don't get to mention his name. You hear that, you piece of shit? Echo, really? You're a dead man. You piece of shit. Mhm. Ne. Já se nechci zabít na vzáhle. Já taky ne. Co jsme půjdeme? Budeme se mi mávat. Přesně, hejme se, obejmeme. Kde seš? Na druhé straně, no, kde jinde. Normálně kys, lomeno... No to nejde. To si dělají prdel, tvůrci! Tady jde ještě prdel. Počkej, já tady vlevo nahoru. Mě to do nějaký věž... Počkej, jo. Ne, jo. Štávole, ty vole. Dostal jsem se k tobě, nebo ne? Ne, to je oddělený tady, čím to nejde. To je slabý. Kde seš ty, Kempo? Aha, tamhle. Au! It's over, Anakin, I have a high ground. Ty vole, taková palba! To je tak kurevsky nepřesný, vole, to je hrozný.
Je mi to líto! Oh! Ej, já jsem v krytu a ubývení životy. Já tam vidím tu hlavu právě z hora. To je ten velký nos. To je půl. Oh! Oh. Hit! Jenokl... A? Bude líbačka. Já u toho nemůžu zase brečet. Ale rozumíš, já ho nechci zabít, my ho chceme buď zavřít, anebo pak ho nechat jít. Ale zatím se k tomu ta postava úplně nemá. Proto jsem chtěl tu líbačku tam dát, ale neprošlo mi to. Jsem myslel, že jsem za tebou, ty vole, jak vyrazil ty dveře. Okej... Ty žebráku, ty žebráku! Oh, to se dá roz... Jo, tak jsem to zjistil tou nepříjemnou cestou. A to... Ta smutná muzika do toho ještě, jak je dobrá. Nevidíš mě? Nevidíš mě? Prdele, vole. No ty životy nic moc oproti tobě. No jo. Dej, tak mi uber mi po cesta, bude zase cena nějaká. Musím ti stát. Jako ten dým tam, to si hodil smoke bombu? Málo nábojů. Teď si pokecaj konečně. Chceme, aby si umřel ty, vy jste zlý na mě. To právě musí vypadat, že zloděj prohrává. Aha. A teď bude ten happy end slibovaný. Ještě máš tu zlatou pistoli mimochodem. Aha. Potřebuju. Jivole. Nezabijem se oba dva, že ne? Ne, my se spíme mlátit a pak si řekneme serem na to, vole, dáme Big Mac. Ještě Chase tam musí být nějaký, to je pravda. A on ty lagy jak svině. To není Chase, my se furt tady, vole, ještě jebeme, aha. Nechci už jebat. Ty vole, to v životě neřekneš tady tu větu. To by určitě, jo. Co je? Jo ty vole, aha. Cheater. Report. Son of a bitch. Oh, kde seš ty no, je to fakt nepříjemný, viď? Si ten pocit, že se ztratíte, ty vole, nezaplat. Já taky nevím, kde jsem, kde jsi ty, vole. Ty vole, co je přede mnou? Kde? What the fuck? Ty vole. Je to intense, dámy a pánové. Jste z toho nervózní? No do prdele, kde zase je? Takedown? Ti dám takedown. To je ta líbačka, o který jsem mluvil. Prostě žádný násilí. Pusinku a jdeme domů. Už se slíkáme, je to dobrý. Co to? Jo, drž levé tlačítko. Ty jako nemůžeš nic dělat? Ne. Tak asi zůstaneme, ne? Chvíli. Jo, já to měl pustit. Okej. Okay. Teď už nemůžu. Jo, mi se vychutnávej každou ránu, ty vole. To je smutné. Tady, abys viděl prostě jakože... Mám syna, rozumíš? Neudělal jsem nic špatného. Jako na to, že mám víc životu, nevypadám úplně dobře.
Držíš. Přece se nezabijou, to je blbost, já tam vidím happy end. My to dotáhneme do nějakého happy endu, kdy oba dva přežijou a neskončí ani jeden zavřený. Pojďme to zkusit. To je výzva. No jako moje životy. A já myslím, že tý střelby jsme se nemohli vyhnout, jako tam. Proč jsem pořád na čtyřech při... Vidíš a pak, že mě nemá ráda. Ono byla nasraná, že jsem šel toho vězení, víš co? Ještě má ráda, a pak no. Jsi nechal narůst ty vousy, vole, že to nevíš. Johe, to bude kopanec. Ten bude. No. Já mu ubírám méně než on mě? Aha. Co to se možná, aby se to dorovnalo? Teďka byl od začátku ten silnější. No to je pravda, má ty svaly. Chit-chat! I'm sorry, Leo. Ale ne, no tak. Jdi do hajzlu. Proč to musíte kazit zbraní? Já teď chytnu lak po té cutscéně a jasný, kdo vyhraje. Jseš blíž, ale ty jseš blíž, ty vole! Aha, mačkačka, vole. Jdu! No, to je napínavý! Proč jsme se nemohli postavit ani jeden? Jak se tam válí? A to já nevím, kolik toho máš nahoněno, ale já jsem to mačkal jak divej, vole. No nechci si toto. Tak mě střel do nosu jenom. Čo, ale já to nemůžu ovládat, prostě držím pravý tlačítko a on míří sám, vole. Do nosu. To fakt já nemůžu ovládat, vole. Do prdele s tím. On nevystřelí. Myslíš, že vystřelí? Ať mu tam ty bublinky, hej. Dolu. A nahoru. Dolu. A nahoru. Dělej, vole, já na to nemocím. Jo, vlastně ty se musí učit. Až ti budou bolet kolena, tak řekni. Čím on fakt vystřelí, ty vole. Ne! To nemůžeš, ne. Já nechci, vole, ale... Zkusím kvěčko. Erko. Třeba to nebude nabitý. Nemůžu nic, no. Dá, sorry, není to nic osobního. Nemůžu nic jiného dělat, jim líte. Píčo byla nabitá. Tam tě synuje, že mě pošleš nějaký peníze, ty zmrde. Ten dopis, vole, co jsem napsal. To by si poslal ty určitě, kdybys mě zabil. No, to je škoda, ale... V Hollywoodu asi happy endy nejsou. You pig. Připomíná Call of Juarez kartel. Tam se taky na konci postřílíte. Čau a telve. No, je to dost podobný. Tohle je ten den, kdy dáváš streamerovi unfollow za to, že zabil otce. Oni jsou oba dva otcové. Ne, jestli... Proč mě střelíš do Já za to nemůžu! Ty idiote. No to mě pod... Ano tak. A mrtvý nemluví, tak čau, stream. Wow. Tak jako je to doják, co si budeme povídat? No, spod musím najít na netu, jestli to jde nějak happy endově. Jo, taky si to budu najít, no, vyhledat. Ale myslím si, že tady tomu se asi fakt nedá vyhnout. Já doufám, že to neobdobňujou ty volby, co jsme dělali v průběhu hry. My jsme vybírali tvoje volby docela často. Jenom za tvojí rodinu, mhm. Hele, tak možná umřu taky za chvíli.
Ty vole. Rip. Hej. Hi. Can I come in? Sure. Hi. Hey, Alex. Where's Leo? Linda. Teď ho patrně. To, doufám, že nebudu mluvit to já, jinak jsem dead, vole. Já nelžu, to prostě jsem od policie. Alex, why don't you go out and play? To je ten míš, který jsem zakopl, nakopl mimochodem a odletěl na sousedství. You wanna play? Not right now, baby. We need to talk. All right. Ahoj, zabil jsem ti tátu a tobě manžela. A promiň, jsem od policie a vlastně všecko to byla bouda a sorry. What about Leo? What about him? To už asi došlo. Drž, ta krev. A tak on asi neřekne, že je od policie, že? To by si nachcel do vlastních trenek. Každopádně asi se podíváme na YouTube, ne lidi? Podíváme se, jak to končí, když si hráči vyberou Lia. Nechtěl jsi to hrát ještě s tím Speedou naopak? No tak chtěl, ale co už budeme dávat stejný choice jako teď, viď? A porazí mě na konci třeba. A do koulí, a jebo! Ty vole, oni řekni to, ty vole. A pak jí vohne, protože spawn. To by byl dobrý happy end pro mě, no. Ale vypadá to, že nemá zájem. Vyjebala se mnou dobře, no. Přežil jsi to ještě líp, než jsem čekal. Počkej. Wait for it. Asi řekl, že se nebrání anál. Tak už máme motiv pro... Nebo motiv. Pokračování, že jo. Tohle bude true end, tady to. A syn se bude chtít pomstit. Sice nevím, co prostě budeme dát way out, to se asi nebudeme dát way out. Takové volné way pokračování. In. Way in, ano, way in. Volné pokračování u way out. Hlavně buchví, kdy Speeda přijde to. To bude hrát. Každý má brokádu, to je pravda. Myslím, že už to skončilo třeba. Teď půjdu za svojí ženou, řeknu, co jsem udělal, ona mě, se mnou rozvede. A já se zastřelím. A budeš se oběsit, jo, to je konec. Ten druhý byl víc sexy, teda mělo to skončit jinak. Jako, je zde jisté morální dilema, ovšem, toto není zločinec. Nebo kriminálník, jo, tam to prostě je zloděj. A teda vrah, no a vrahové byli oba, takže. Hey, Carol. It's over. Here. What's this? It's my resignation from the Bureau. It's over, Carol. I'm out. Please. To nemohl rezignovat na té střeše? I named her Julie. It's a beautiful name. Yeah. And she's got your eyes too. Co nos? Ukaž ten nos! Čí je to dítě? Jako vlasy nemá po rodičích, to už víme. I know you are. Wait. No, už jsem myslel. I'd love to. Založíme nový dítě, pojmenujeme ho Leo. Sice je to teplý jméno, ale co udělal? Co naděláš?
No ještě mi choď na hrob, ty. Já jsem chtěl říct, už jsem myslel, že nebude hřbitov, ty vole. A velký pomník asi nebyl. Čum na to. I'll revenge you. I will revenge you and I kill those bastards. A zase, tady máš tu mura. Tady máš zase to dilema prostě, že jeden má svoji rodinu už a ten druhý je totálně v prdeli, respektive rodina toho druhého je v prdeli.